Takže zase dáme na vrtulníku, nasrat. Jej. Oh yeah. Hlavně neslaňovat. Říkni to dva krát. Nebo jak si... před týdnem. No. No teda stalo tak dlouho, že to... Jeli se stalo nekomá, ti oni vepředu. The fuck? Dobrý. Řekni Žoukovi to. Zavřete to, jo? To jsem to měl vidět tenkrát ty nesu na tý lodi. Myslí na lodi? Ne, tam tam postroje byli jenom studenti humanitních věd, ty jsou postrátili. Wow. Vy jste tu jsou levičáci. Jo, no. No jako jsou, ne? Jsou, komunik- jsou to komunisti proti nám. Matematika je přírodní věda. Tak jako Halixi, ty jsi vlastně specialista, že jo? Na akademii. Na výbušniny a... válečné právo. Pod námi je na právo. Jo, válečné právo. Podívejte se pod nás mimochodem, co tam je pod námi. Tam je nějaký aquapark, no. Korál normálně. Island. To je Island. Tolik ne, no. To je pravda. Ono všeho moc škodí. Jako nebudu překvapit, jak se zrakuje celou granátem. Jak moc je dobrý hranice na 9 z 10. Tím to zlé, ale má to nějaké praktické využití. Vlastně jakmile vylezeme, tak nahlaží, že jsme se vysadili a pokračujeme, jo? Teda pokud nebudu mrtvej a pokud ty taky nebudeš mrtvej. Pokud někdo trefí, tak to řekni. No. Jsme to tady vagá. No, to je tím, že já mám taky, já mám velkou dohlednost kvůli včerejšku. Tady mám informace. A už jsme tady. Mají tam nějaký Úraly? Metře, jestli nebo co to je? Mají tady klonované to. To je prostě vstavený podle norem. Pamatuju, tady jsou komunisti. To je tady byl soudruh publička, takže to je... A soudruh vyskoč. Je to Gustava mise, takže soudruh vyskoč, spíš. Jo, na pumpě a nebyl s tím spokojený vůbec. Ty vole, tak dobrý. Připravte se. Vy se dáme. Rozprostřete se a kryjte to, jo? Dobrý, rovnou za mnou na jich, morče, nahlaš to. Zástupu za mnou, neřešte formaci a tam se rozprostřeme kolem stromu do rojnice. Potřebuji odpovídat ty vysílačky. Dobrý, zastavit, rozprostřit se. Máme se držet, jo? Jo, máme se držet. Tak jo, držte mě někdo. Ježíš, tak rojnice na jihovýchod. Myslím palbu? Jo, musíme jít taky do boje. Kupředu, jo? Jdeme. Je trošku. Budeme se držet v té džungli. Držte se v té džungli, nebo co to je.
Můžeš stát? Já už došel stamina z toho stejně. Je v pořádku. Počkáme si chvilku a půjdeme. Jak ptáci se tady mezi tím prospěvují. Si tady veselé pází a zmužují. Prospěvují. Ještě jsem na pozici. Koho tady mám napravo? Herixi a kdo ještě napravo? Morče? Dobrý, pravá strana formace kupředu k hangáru. Schovejte se za něj. Ten, co je přímo na jeho východ od nás. Jaká formace? Běžte si tam prostě jak chcete, ale běžte tam. Jdeme tam. Herixi, jsem s tebou. Jo, tam byly 4, to jsem se, že tam jsou jenom 2. Kde je tady? Jsi tady jenom ty, jo? Aha. Dobrý, no. Tak dobrý, a hlavně, že kryješ kulomečík, to je dobře. A právě mi do tlamy vletěla váška. OK. Dobrý, Jacky, ještě tady počkej, já tě pak zavolám, jo, jdu za nima. Běžím k vám, zatím to tam zabezpečte. Taky mi dochází stamina, ty vole. Jacky, pojď k nám. Rozkáznu. Kryjte to, jo? Morče, kryj to. Ili, ty mu s tím pomož. Tady od sebe by měla být 4, přesně na východ. Vidíte něco? Ano. Člověk tam nešel, tak nakoukni tam, Helix, to levo. Jdu za Joukem. Jo, pojď. Asi je za zdí. Blíže ký, lehneš si tady, jak je mafia, ale budeš se koukat na východ. Mafia tě bude krýt, Helix, pojď za mnou. Tak je mafia, to pasí. Krýt, Jacky, východ prostě, jo, hlášť si, kdyby se tam něco pohybovalo. Rozkaz, ale... Morče, nestřílej, za mnou. Nějak divně šplouchá, ty vole, ta země. Na východ nemáme moc daleký, jakby doma, je tady hnedka zeď, vidím jenom na jich. Jo, dobrý, to byl květ. Rozumím, tak se přesunte na levou stranu hangáru. Rozumím. Ale ten keř vypadá jako holý na Pavlu. Když jsem tady, kryjte to, jo, já se dobíjel do hangáru. Otevírám. Dobrý, čistý. Hangár čistý. Hangár. Pojďte za mnou. Jacky, vrťte se doprava a pak běžte dál na východ, k té zdi, kterou jste viděli. Tamhle nějaký kontakt, ty vole, nebo co to je? Kontakt na střeše na azimutu 60. Vidím, ale nevidím. Je tam. Počkejme, až sem přijdou ti dva. Jsme tam taky, Jacky, tak tam se zastřelte. Rozumíme, už se blížíme ke zdi. Mám tu zalehnout? Jo, jo. Dobrý, no. Jacky, je tam na střeše kontakt, jo? Buď tady zase s mafiou tady buď. Pesát. A ostatní za mnou. Mafiou pak mu kryj prdel, jo, kdyby náhodou. Mm-hmm. Ostatní za mnou, my to oběhneme tady zleva. Respektive zprava, ale zleva s tečkou už z našeho pohledu. Rozumím a potvrzuju, že na střeše jsou dva kontakty. Rozumím, pokud by se po nich střílelo, nebo kdyby střílili oni, tak po nich začne pálit. Rozumím. A tamhle je El Presidente. Out El Presidente. To vypadá hodně blízko. To vypadá jak... Dva poslední přeběhnou. Proč to vypadá jak Arminán generál Aladin? Vypadá jak Aladin a Che Guevara dohromady. Dobrý. Dobrý, Ili, Helixi, vyběžte tam k té zdi, co je tam dál, jo? Prostě přeběhněte to.
Dál na severovýchod. Děkuji, jak to vypadá u vás. Naprostý klid, jenom to daleko na východě vybuchuje, daleko od nás. Rozumím. Díky, přijdu se na Ačko, je to na severovýchod od vás. Rozumím. Krejeme vás z jihu. Rozumím, Alexi, můžete pomalu pokračovat dál, my za vámi jdeme s Molčetem. Pojď, Molče. Tak si pokračujte dál, doleva. Dorazili jsme na Háčko a už nemáme vizuál na skoro nikoho. Rozumím, počkejte tam. Říkám skoro nikoho, protože mafia teďka skenuje spíše kontrolu, i vás ponovuje kontrolu. Tady máme neaktivní vozidlo. Kde? Ale, aha, to je, tam někdo je u toho vozidla, opravuje to tady na... Tady káda, tady je stán. A ne. Dokud? Alexi, vezte tam, tady jsme v hodně nebezpečí. Dobrý. Helik si zpátky. Jdej. Jsi asi koupil. Jo, koupili to. Oh, ne, pryč, pryč. Potřebuju pomoct, jsem jediný naživu. Ani Ili než je. To vidím. Ne. Ani díky, oběhněte to zprava a pojďte nám pomoct. Rozumím, jdeme opatrně tam. Morče, hnídu se, jo, krej mě. Jo. Víš, jak tam hodí granát, Morče, klidně. Neser se s tím. Já jsem idiot. Co jsi udělal? Jo, nevadí, tam granát. Aby mě to nehodilo na nás. Ty, ten trup mi krvácí úplně nejvíc, ty vole, co to je, kurva. Na čtyřce jsou nějaký zasraný kulomety, či co. Ok, hodil jsem to tam. Rozumím. Kontrolovat to nebudu. Však Morče, nahlas, že házíš granát, jo, když ho házíš. Jo, promiň. Aby to viděl, že je to. Moje chyba, no. Házím další granát, jo. Palíme mi se dozad, ty vole. Dobrý, Morče, jdu tam, musíme to. Jo. Morče, proč jsem šel ty? Pane, jsme ještě když mu vůbec zastřelil by, ty vole, jsem ti zastřelil já. Potřebuji pomoct, ještě jsem teďko zastřelil, Morče. Ty vole, on mi vlez do střelby. Ne, ty ho otáhni, já musím střílet. Tady, co tady blízko u nás? Otáhněte je oba, otáhněte je oba, kryj u vás. Mafio, ty kryj východ, jo? Jo. Dám mi co nalez rozad. Dva. Jacky, otáhni, jo. Ach jo, pozor. Skrz stěny. Morče, je úplně rozstřílený, protože měl toho vlez. Sejmul jsem kontakt ve stanu, co po nás. Dobrá práce. Uvazuju Morče, jo. Přebíhám za tu barikádu. Rozumím. Ty vole, jsou pár rozstřílený, kurva. Díky, podívej se prostě, kolik mám Morče krve. Podívám se. Stačil to jako krve. Tak já mu opíchnu adrenalin, jenom co píchnu, jeli mu krev. Morče, krej východ, mafia s Jackem, běžte do komplexu, prosím. No, já jsem FPS dropit, já si jenom musím to opravit to mízení, protože jsem to.
Nazvu Iliho. Pojďte za tu barikádu, Morče, pojď za barikádu, kryj východ, zbytek do komplexu, proskoumejte budovy. Jo, dobrý, to neřeš. Otevírám. Já jsem, co pak jsme měli nějaký čas na to? No, tak řekl, že má červenou ruku, že? Já vím. A Ježík, co je, odtáhni sem, tady je víc bezpečno. To mě zajímalo, jako kdo mě... Jacky, Mafio, běžte spolu, jo, rozkoumejte to. Jo, už jsem hlásil, bavadíme tak. První chatka zleva čistá. Oba. Dávaj pozor. Tady po nás. Mal by někdo, odkud mě tady vlastně zastřelil. Tady byly nějaký tři bastardi. A nejhorší bylo, že jedna z těch vašich mrtvol schodila tu stěnu a mě taky strefili kvůli tomu. Jo, já jsem to viděl z bezvědomí, no. A to je tím, že jsem si vzal tu helmu, kdybych si nechal čepičku, tak by se mi to nestalo. To jo. Přináší neštěstí. Mě se nemůže tak hodit, ne? Rozumím, pokračujte. Cože? Říkám, jestli... Říkám, nic nevidím. Tak tam koukej. Oči kontrolové stany, my pohledám káže. Cože? Něco říkal, jsem nerozuměl ani slovo. To je jedno, neřešte. Co Helixi, jak se daří? Já mám. Blbě. Taky potřebuji, taky chybí krev. Blbě se daří. Charlie to HQ, příjem. HQ tady Charlie, příjem. Charlie, spojenecké tanky, 60 byly zničené. A... bohužel, a blíží se k vám spojenecká jednotka Charlie. Která sa pokusí postarať o body 2 a 3. Príjem. Řekni, že rozumíme, že podpoříme. Ečku tady černý, rozumíme, ale podpoříme je. Příjem. Jste v pohodě, jo? Tohle nebude Vietnam. Je to Vietnam. Díky, jak jste na tom. Ale ještě jste něco zajímavý, jo? Nenašli jsme nic zajímavého, jenom vypadá to tady čistě za žádný. Rozumím, jak to rychle proběhnete a padáme odsaď. Bastard jeden. Ček, Elixir, kdybyste jim pomoct. Kde to jsou? Tady ty budovy proskoumejte. Jo. Tady nebo tam? Asi. Všechno je to čistý. Rozumím. Počekej, jo. Půjdeme na trojku a to, ale tady si asi necháme Jackyho, ať to odpoří. Asi ale z dovolení nabiju, protože mám... Jo, jo, počkáš tady zase s Mafiou, protože Mafia má ostřelovačku, jak taky vidí na dálku. A my půjdeme na levo, na Bčko, teda na trojku. Okay. Tak pojďte za mnou zbytek. Zbytek za mnou. Otevírám, dobrý. A tam jsou nahoře hajzlové, ale nevím, jestli to jsou nepřátelé. Jo, jsou. Nahoře jsou kontakty, na tý střeše. The fuck to bylo? Dobrý. No, chcete to někomu přeběhnout? Ne. Pozor, je tam někdo. Ve okně, ve okně. Je tam zmrtvý, tam na střeše. Je nás tady moc. Dobrý.
Jo. Je mrtvej. Haló? No. Je mrtvej nebo ne? Jsme úplně na piču místě, ty vole. Mhm. Ale jako... To rysknout, tam můžem to proběhnout. Já jeden kouř, jak myslím, jestli mám. Ok, počkej, tak házím kouř. Já nemám kouř, mám okazit dva granáty, no. Teda tři. Je samozřejmě, on je ty vole vítr úplně na piču. Takže dobrovolník běží první. Zbytek za ním. Běžte. Ty ne, Elizy, zdravoť. Morče, běž, jsi dobrovolník. Okay. za ním. To víš do těch dveří rovnou. Rychle dovnitř. Dobrý. Elik, zůstan tady kraj tu ulici na východě. Ano. Jdem nahoru, Morče. Chtěla, a bacha, bude tam nepřítel. Jo, jsou tam nepřítel. Házej granát. Šlo blízko. No vyjdem, běžte nahoru. Au. Helix to koupil? A děl už taky. Někdo jsem potřeba. A nechod. Já tam nepůjdu, ale já bych si ještě aspoň rád přitáhnul trošku. Zvládneš mě přitáhnout, Morče? Ok, my dva tady nemáme už krytí, my jsme přes smuk. Mafia, spíš chtěl říct, že teďka vidím absolutní hovno. Ale jenom Helix se tě dokáže přitáhnout, Joke je daleko. Tak mi ho půl sebe, když... Jeden a ty na tři, no. Doplazím, tam mám krytí, no. Žije ještě někdo? Jojo, je teďka bude Helixe. Máme jít za váma? To nevíme. Myslím, že ani se není potřeba, ale... Dobra, zůstáváme tady. Dobře, jeli masažitací o pacienta. Máte, že už to máme pod kontrolou. Teď ho hodím vedle Helixe a jdu creep. Možná měl zavřít ty dveře tady. Dobře, jak je zavřu. A my jsou koukám otevřený tamhle ty. Dělám si. Dobře, tak to nejde zavřít z nějakého důvodu. Tak na to pošlo. Oni byli už otevřený předtím. Aha. Bridgeok je v pohodě. Pá na to. Já bych normálně rád řekl, že jsem kokot a že se za to můžu sám, že jsem chcípnul. Ale mě prostě zabilo, vůbec nevím co. Plně přes zeď mě zastřelil, ten co byl tam za těma dveřma. Taky jsem měl pocit, že mě zastřelil přes barikádu. Protože nahoře byl jeden, toho jsem trefil do hlavy, vletěla mu z ní krev. A tady napravo byl další, který tam někde ležel a zastřelil mě přes zeď. To já jsem tam potom musel na tom místu, kde byl ty hodit granát, jelikož jsem viděl, že kdybych viděl, tak bych to schytal. No, jdeme nahoru, jsme všichni v pohodě. Děkuji, že teď to zůstanete, protože tam vidíte na východ a co potřebuji momentálně. Mám pořád lítat východ? Ne, pojď taky dovnitř. Přeskoumejte budou. Mám to kryt dole nebo není potřeba? Kryt to dole, Helix se mnou nahoru. Tenhle byl hypermoderní, ten měl... Rý čistý. Mám pocit, že fajtujeme s kyborgama z budoucnosti. Já jdu doprava. To je hezký. Joku, dole na těch spojenci. Ok. Nalaž, Morče, že 4 a 3 jsou dobitý, jo? Jacky a Mafia, přesuňte se na trojku, jo? Tak pojďte tady na střechu. Ty píčo, to bylo? Žiju, ale něco tady po mě střílí. Helix, jsou tam. Nestřílejte po našich hlavně, jo? Pojďte všichni do té šedivý hasičský budovy, nebo co to kurva je. Dobré. Kancelářský. Já to nahlásím nahoře, tam tady je
Jo, a pojďte nahoru na, na tu střechu. To to bylo měli? Jo, promiň. Já to nahlásím tady, tady mám tady to klidu. Ejčku tady čárný příjem. Joku, my taky máme jí. Čárný to ejčku. Opakuju, Mafia a Jacky taky na střechy. Na, tam, kde jsme my na, na trojce. Já se omlouvám, my jsme tady zašili důležitou věc. Ejčku tady čárný, dobytme dvojku a trojku, příjem. Kuto, ty, co jsi měli na East Southu, se přesouvají na East. Nevím, co je East South, ale pojďte na trojku, jo? Na střechy. Vyřídil jsem to, máme pokryt vnici. Já vím, že South East se říká, já jsem to popletl, no, tak co? Důležitý je, že východ pokryt. Jsme v té budově, máme jít nahoru? Říká se jeho východ. Ano, po třetí nebo po čtvrtí, ano, pojďte nahoru na střechy. Já mám rád, že anglicky názvy, že jsem jen kvůli tomu přeteku. V té pozorovací věži je nějaký nepřítel. Nevidím na něj a... Byl zprávě zastřelil našeho soudruha. Morče, co v letelství? Co na to počítač? Jo, říkal, že v pořádku, máme pokřelbu mici. Jo, dvojka je dobytá, hádám, nebo není? No, říkal jsem dvojka. Jo, dvojka je pozorovací věž. Který právě teďko něco střílelo. Jdeme na dvojku. Aha, no tak to jsem řekl předtím, já jsem to prvě rozuměl nahrát. Morče, Mafia krejou jeho východ, jo? My zbytek jdeme za mnou na, do té pozorovací věže. Východ. Jste se mnou? Jo. Tak jdeme. Proč se mnou je Jacky, sakra? Řekl si moč a... Fakt? Jo. Jo, opak tak znova Jacky a Mafia. Morče za mnou. Rozumím. Si Jacky radoval, že pojde do akce. To jsem fakt říkal? To je fakt blbost. Protože Mafia a Morče mi zní strašně podobně. Ale řeč to. Dobrý tvoje nohy, Morče. Jo. Nic jsem viděl, že jsi skočil ze střechy, tak... Tak. To střílí? Ani z toho ma nestalo. Dobrá, dobrá. Já bych ti nějak zašel, milé rád, že? Tak jako, tak můžu se střelit, to není problém. Mhm. To je hezky, ale. No teďko jako, chcete jít doleva? Tam chcípneme zase. Může to proběhnout, dá se. Ok, Morče, Morče a Helix doleva. Ok, tak já tak... K tý pozorovací věži. To naše soudruzy u ní, takže ty to zvládne. No právě to si jsem úplně jistý. Můžete klidně vstoupit do ní, my jdeme hned za váma. Jdeme, pojď. Jacky down. To? Rozumím, jsi schopen ho hodit? Uvidím. Víš, jak tam pošlu Jiliho. Jeden kontakt dole. Dobrý. Tedy pojď nahoru. Jeden. Nahoře je hodně kontaktů. Nemám granát. Potřebuji granát. Házím flash. Hoď tam granát, jeli. Já nemám. Jak to, že nemáš granát? Bo teda mám, ale... Hoď ho tam, hoď ho tam. Jak jsem připne granáty? Vrma, jedím, prostě klikáš na, ty, na, to, na, to, na tu volbu toho granátu. A díky, házím. Tak jo, na trojce potřebuju toho medika. Jeli, běž tam, běž tam, běž tam. Na trojku, běž, jeli. Jeli, mám tady tři helixe. Jeli, běž na trojku a nahoď helixe ještě. Jo. Dobrý, výzkumná věž čistá vypadá, teda výzkumná hovno pozorovací. Je to vypadá v pohodě, jo. Já půjdu na trojku, Joku, teda. Běž. Já ještě helixe nahodím. Já budám se, ne, ceperko, ne, diagnózu, můžu hodit. Morče, krej mě. Ztratil hodně krve, je Morče, krej mě. Jo, krejím. Tady Helix potřebuje krev, takže až nahodí Jacky, tak pojď sem zase zpátky. Jo, jo. Morče, krej. Jo, krej jeho východ. A nahla, že dvojka je dobytá. Jo. HQ tady Charlie, příjem.
Chlapček, víte tam něco? HQ tady čáru vidím. Jacky, vidíte tam něco? Vidíme absolutní hovno. Vidíme tady dva nepřátelé, co je sejmu. Rozumím. HQ tady Charlie, dobyt nebo dva. Jej nahoď, Alik se potřebuje krev. Ano, ano, ano. Charlie rozumí. HQ rozumí. Dobrá práce, pokračujte v misi. Konec. Mdelku? No. Mám jít sebou nahoru teda cestit dál nebo ne? Běž nahoru no, ale je to nevyčištěný. Ale běž tam a krej oblast. Dobrý, já bych se v pohodě. To ani nepotřeba. Ok, beru zpátky ty kontakty, co jsem říkal, tak to jsou nakonec naši. Rozumím, přesunte se na dvojku a běžte nahoru na tí pozorovací věže. A zkazdeme tam. Dělej morče, mám na něj otázku, jestli vidí dobře. Morče, je to nahlášený? Ano, nahlásil jsem to a říkal, rozumím. Že dobré. No. Není dobré. To byla raketa. Tohle nebylo dobré. Vidím PTR-ko z Eastu. Pokus se ho sundat. Ale je to na tře. Tak to není BDR-ko. Ne, no to není naše, ty vole. Jako je na něm logo LC. Zastřel ty ho. Já. Jestli tady otevřít ty zastřelení dveře, kurva. Pozor, pálí po nás, pálí po nás. Mafia pauto dostal. Pálím. Jukas, ty jsi mal stůl. Kurva, tady jsou úplně všichni kvedali. Kde jste, sakra? My jsme nahoře, jo. Nahoře. Pičí, kurva. On opadl Juka. Je červený, celý. Ale no, to je to hezký, ty jo. To je nějaký guláš z toho, tohle dobrý, vrhni. Jacky, vrhni se na toho posledního. A kdo je ten poslední, Morče? Ten, který není u mě ani u Helixe. Takže Morče. Já jenom, že ještě tady vzduchá někdo další. Jo. Můžu mu ještě nahodit, ten strach je málo krve. Dobře. Ale jako děkuji, pěkná, já to asi sejmu, podle těch výbuchů, Ne, dobře, to co mě sejmulo, guys? No, stíle ty ten kulomet, 50 asi. Aha. Juk, potřebuje krev. Vás kusy masa. Jo, a tohle nevím. Smoče, smoče, já si můžeš taky zvednout, možná taky snad jim mal. Počkej, píchám do Juka. Možná. Musíš vědět jistě. Nechtěl trochu krve, jo, dobrý, můžu. A mi furt mě zajímalo, jestli tam toho vojáka dole viděl, co mě zastřelil. Takže mám pocit, že ho neviděl. Že to tam na něj přímo čuměl. Se můžu věnovat konečně i tobě. Budu střílet. Na všichni. Tak dobrý. To mě dal takový doč, ty vole. Dože. Ok. Už na tom jo, můžeš vstávat už. Vítej opět mezi živými. Ty vole, cílem mi se není uvařit polívku z našich těl. Azimut, Azimut. Dávajte pozor na východ, na východě za těma sochama. A já ji nezničil ještě ke všemu, to si děláš pedel. Já se vsadím ty vole, že to ani neprostřelilo, tady to sklo. Nebo teda ten, tohle stupíčovin. To tam běží na východě. Nemám morfiumy, nepotřebuji morfium. Ale to jsou friendlies, guys, to jsou friendlies. Tohle jsou friendlies, jo. Morfium, potřebuji. Ne, morfium, morfium. Jo, ale vypadají jako friendlies, ty vole. To to má za zbraň. Jo, je to M16, jsou to, je to M16, jsou to friendlies. Jo, dobrý, teď už se dívají správným směrem. Jo, protože jo. Jako, můžeme poznat, že to jsou naši už jenom podle toho, že to na vás nevíš. No. No, to je dobrý, dobrý, zase Jacky Mafia zůstanou nahoře, zbytek za mnou dolů. Tady se skýpka s letkem, no. Tady se děláme lobové. Ale jako je pravda, že to je velice zajímavé, když na nás jde ty VBTR-ko, který je naše. Je to právě zmádl to logo naše. Ne, prostě další den. Teraz by si měl vždycky vypínat jednotku. To ne, tak switch unit, teda právě že ne switch unit, zeleně oh shit. Remote control. No,
za mnou. Vzdálený, oh shit. Když nepotřebuješ mluvit, tak remote control, když potřebuješ mluvit, tak musíme. Přesně tak, Alexi. Díky, hlašte, jo, věci, co se děje kolem vás dějou. Ano, bohužel, nevím jak mafia, ale já nevidím nic a všechno, co vidím, tak mají naši pod kontrolou a vše, co nevidím, tak mají nepřátelé pod kontrolou, když asi tak. Rozumím, že problém nebyla po vás ani od vás. No, byla od nás, ale to jsem viděl jednoho jedinýho nepřítele na steše, v dálce. Byla ale ne, největší spadlo. Joku, mám výhled tak nějak na, máte na štípačky? Vchod do TB budovy u hangáru. Dráte mi plot. Jednička, ale nejsem si jistý. Počkej. Rozumím, kde je to tam. No. Já můžu udělat jednu věc, já to můžu přelít. Máte někdo zubiska? No. Dobře, Helik, si přelez to, no. Okej. Okay, a teď se to pospom... A pokryješ nás tam. Dobrý. Tohle nejde přelíst, ale tohle jde přelíst. Dobrý, tady si pak klikni a klik nás, jo. My to oběhneme. Okay. Jdeme, jdeme za to. Dobrý, obíháme největší slabinu. A to je plot. Jak to vlastně Helik udělal? Má zabugovaný addon. Aha. Mm. Pomocí zabugovaného addonu určitě zvládneš cokoliv. Přesně tak. To mi věř. Tady vůbec nemá mít a v podstatě to je cheatování, to že to má, ale OK. No jako jo, no. Ale jako mi to beterko dosti zmátilo, říkám, hele, to je nepřítel, ne, to je naše. Za jedničkou se něco děje, ale nevidíme na to. Jedničko? Za ledničkou se něco děje. Za ledničkou, nebo to? Říkám jedničkou. Jo, rozumím. Morče říkalo ledničkou, nech mi to zmátlo, víš. No, no, lvíčata tam jsou. To je... Uvnitř tý... Can we copy strike PewDiePie's latest video? Like, right now? Já viděl jsem to zblízka. Neprojdem. Tak si všichni ti teď závidíme. Ha! Moje klientské mody jsou prostě superiorní. Hlavně nás kryjet na zestřední z do prdele. A když umře Helik, tak si zase projdeme. No. Hej, ale to je fakt píčovina. Tady to skončí, joku neboj. No, nemyslím si. Něco mě napadlo. Mohlo by to zničit nějaký granáda, jo tam je ty se už. No. Kurva, já mám místo v batohu, kdybych to viděl, jak si vemu štípačky do prdele. A tady můžem projít. Oh, jaká krása. Otvírám. Dobrý, čistý, tam akorát nějaký tyhle... What the fuck, co tam bylo? To bylo jestli SCP, ty vole. Edi buď. To tam pěstovali, aby se tam vysrali a rovnou si mohli utřít, no to, to je jedno. Tak proto je tady to jezero. Scooby-Dooby zvuky, nebo co? Scooby-Doo zvuky. Zvuky, no. Zvuky, zvuky a zvyky Scooby. Ale první lvíčata, potom lednička, to bude dál. No to jsi řekl ty, ale to jsem neřekl já. Já vím. No tak víš, co jsi... No za ledničkou se vždycky dějou věci. Alexi? No. Kde jsi? Rozumím, jdeme k tobě. Jacky Mafio, můžete jít. No ještě asi nechoďte, protože tam je skurvený plot. My tady vidíme cestu, dá se tam dostat. Ok, rozumím, dostanu cestu k tomu terminálu, jak já do Portu na to napsáno. Rozumíme, povedem. Dovnitř do aeroporta, jo? Tam... Rozumíme. Kontakty v aeroportu, hoďte tam granát. A pozor, pozor, zpátky. Dobrý, já jsem granát. Házej, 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 házej. Pojď. Morče, pojď. Ale co děláš, pojď. Dobrý. Tak to zatračí z druhý strany. Alexi, nevidíme tě furt. Stojím teďka u sochy. Už tě vidím, pojď na jich. Já se musím obvázat nohu a trup. Jo, jo. Jacky tam hodil morče, ale nejsem si jistý, jestli to mělo nějaký účinek. No, no to nemělo, ale jsem, ono se to odrazilo hned, jak jsem to tam hodil.
Já jsem tam hodil jeden granát. Jsem teď začal Jacky tam hodit. A tak ho jsem zkrátil. Já jsem to ale, já jsem to měl řekl ty vás jakoby vědomně prostě. To bylo to na tom to nejhorší. Pacha, je tam ten kort. Protože já jsem chtěl zvolat Jacky, můžete chtěl s tou, kurva. Jacky, už jdete? Ano, jdeme. Potřebujeme vás tady. Možná ten kort je dole, ne? Není zatím nikdo, že dobře. Ne, máte granáty ještě? Fajn, granát. Házejte. Granát. Máte granáty? Pozor. Ty vole. Ty hovada. Znova, hoď to tam. Já tam jdu. Tak další pokus. Víte, že nemám granáty už. Koukejte se na něj. Co dělá? Dobrý, jo. Dobrý, jdeme, za mnou. Jo, s váma. Dobrý, Helik, si běž teda první, ty. Moček, kam se sedeš? Nahoře, jdahoře! Helik, si pojď zpátky. Kdo máte granát? Já mám granát. Hoď ho, Eli, na ten balkon, co tam je skurvený. To má tu terasu, nebo jak jsem kurva říká. Hoď to tam prostě. Doprava, jsou v druhém patře, nebo v prvním, prostě v tom. Nahoře jsou. Granát, hoď to tam. A zpátky. Dobrý. To jsem byl já, sorry. Jdeme. Co to bylo? Nalevo jsou někde. Ty to se napravo. Čok padl, někdo další se dal. Někdo identifikuje jako Helix. Co to do p***e? Protože ještě žije ten chuj. To všem o Helixovi říct nedá. Víš o tom, že tam je joke? Já vím, já jsem to hodil, tak akorát to by ho to nezranilo. Aj, zleva. Dobré ráno. Tak to není normálíčko. No, poser už naholí záda. Odchytí bych už mi neprovozuje. Hele, Jacky, budeš mě krejt, já potom tak nějak se pokusím vytáhnout ty šílence tady. Okej, no. A mě můžu střílet dozad, krejte mi někdo to. Je hned za stěnou tady vlevo, Jacky. To tam se žádal mi krát, tyhle. Tak jo, mám toho šaška, tak jo, krymíček, já ho otáhnu. Je to z té budovy nalevo, z přízemí. To je z té budovy, z té místnosti nalevo. Protože vidím, jak lítají náboje skrz stěnu. Už jsem podíval. To fuck. A Ička už dom, ze předu. Friendly! Jo, Darka jsem utáhnu. Tak jo, Darku, já jsem se podívám. A slovenští friendly. Jupa, Žuka. Jako řekni, odkaď. Dobrá, všichni jsou mrtví. Necátelé. Žuk je v piči. Má hlavu, padali. To nemá být myšleno tak, jak to znělo. To zní automaticky velmi nepříjemně. Jo. Tak jo, Joku, píchám ti to tam. Mluvči pořád off. Off? No, jakoby je v pohodě, ale nemůže se probrat, no, takže potřebuje něco nějaký... Jo, polej něčím. Svěcenou vodou nejlíp. No, dobrý, Joka může vstávat. Stavej, Joko. Au. Já mám určitě tady vůbec. Ty spadlo. Kdyby ty oblasti, já se potřebuji napíchat morfium, protože... Jak ty tady vy to. Kde je můj se šampion, Jacky? Jo, on byl tady, no jasně no.
jako downu, ty jo? Já nevím jaký. Nalažte se, Jacky, nalažte. Žiju a kraju jižní vchod do terminálu. Předtím nikdo není na parkovišti. Rozumím. Takže ještě morče je dole a to je všechno? Ano. Co je tohle zač? To je, jako, je docela vtipný, že na tomhle letišti mají dvě kytky. Tchýnin jazyk a Monsteru. Jo. Dobrý, osadí se přesunou a kryjou ten jeho východ. Můžu si teďka přepaskovat zásobní? Ano, můžeš. Dobra, tak povedu. Morče žije. You frightened for a woman. Morče? Morče, vypni si křičení. Vypni si křičení a nahlaš vedetelství, že jsme dobili jedničku. Hele, to je Vítek. Hele, tady jsou někde schody nahoru, ne? Nebo nejsou? Vítek. To je Vietok. Mohli nebo škůl vlastně just, ty vole raketome. To je prostě asi rád nosí správnou tubu. Asi jo, no. Já se do toho schovám v Pringlesky. Ach jo, ty jo. Rozumím. Potvrdujete, že jsou všetky odjistí. Takže přijít nahoru. Potvrdujem. Opakuj, ne? Že akorát na východ je žebřík, schody jsem zatím nenašel. Dobrý, pohodě, pojďte zpátky dovnitř a kryjeme oblast. Tady něco furt hučí, slyšíte to taky? Jo, to je tank, to je náš tank na... Jo, dobrý, dobrý. Zabarikázovat, alebo nějak upevnit. No. Dorazí prý 10 minut, máme se nějak opevnit. Aha. Nějaký kliták tam pošlo. Tak počkejte, já tady jenom udělám DŠKáčku a pak to... Pak se přesuneme, zůstanou tady jenom 3 lidi, jo? Že tady pak zůstanou jenom 3 lidi, zbytek půjde se mnou. Charlie tu. HQ, rozuměli jste? Triem. Aha, tak DŠKáčku se právě rozbilo. Morče je v bezvědomí. Zabila ho kytka. Aha. Já vím, co ho tam bylo, ale nebudu to říkat radši. Tak jo, Eli, Borči, zůstaňte tady, Jacky tady taky zůstane, Helix s mafiou za mnou, jo? Borči nemá moc na výběr momentálně. No já vím, proto jsem ho tady nechal. Nebudeme všichni na jednom místě radši. Čauku, já jsem to buďte, co na mě letělo. Já taky, mám bohužel. To je zajímavá budova. Tady pojďte za mnou. No. Najít něco, kde se uchýlíme k takzvanému... Zkus to přeskočit. Já tě však tu svázat, jestli máš dobrý. Dobrý, už dobrý. Je dobrý. Už je v pohodě, už není mu na sračky. Já je mu hodně. Tak. Aha. Na sračky, takže na ně nemůžu utíkat. Dobrý, tak se vám baš. Ty píčo. To není tak jumpovat. Svátáte ti něco? Co tam jako provádíte? Píčoviny. Tady to je úplně na hovno, mimochodem, ta pozice. No. Stejně jdeme zpátky, mafio. Pojď, Alexi. Tady není žádná lepší pozice, takže spíš na západ od terminálu. Dobrý, dejte nás, my se jdeme přesunout někam líp, protože to je úplně na hovno. Pojď. Jede sem na koňák, jsem se dostal pěchotu. Pokud ho vidíte, tak ho zničte okamžitě.
Wow. Dobrý. Mafio, kde seš? Já jsem si koukal po lepším okýnku tady. A jeli se tu kudálí. Ok, jdeme všichni dovnitř, jo, tam kde jsem byl předtím, protože to je fakt blbost. Já když tak zavím pomoci, tady směli na vyvýšeným místě, já se jenom kouknu na půlku, bude bezpečný a zůstanu. Tak si běž s ním teda tím pádem. Okay. Jdu pro Elio. To ti proletělo skrz tyhle ruku, trup a nohu. Nebo nevím, jak, se, tak, jak ti to mohlo jako zajít. Jenom se ti to připíchlo jak tyhle chrobák, tyhle ve sbírce. Kde byl ten nákladňák? Tamhle, ale jde mu vidět jenom kabina odtud. Jo, a vlezl z toho něco, jo? Kopa pěchoty, většinu jsme asi rozpášili už. Dobrý. A něco tam furt běhá v fixoviskách. Tam je nějaký smoke. Okay, pal. Jo, vidím ho, vidím ho. Balte, balte, balte. Nazvu tě. Mám vodivou kostru, zvedla kulku. No. Helix, že jde. Jo, máme tady výbornou pozici. Nevidím na věci tohle. Nic. Já se budu podívat, kde jsou ti dva, protože... Hm, Morči, co děláš, Kray? Úplně v dálce pobíhají. Já si to myslím, že budete tady. Jsou prý v dálce někde. Rozumím, tak šetři trošku, ale že chci tam, tam myslím leží nějaký kulomečík před těma dveřma vzadu, na severu. Rozumím, teďka se tam dojdu po munice, protože je docela klidno tady u nás. Já jsem z něj viděl frajera. Hodně zaběh doleva za tu kamenu zeď. A já vidím dalšího tamhle. Konečně. Ty vole, ten byl hezkej. Jsem ho dostal a další tam přibíhává. Ty vole, dalšího jsem si mu takhle, to je nádhera, ty vole. Jo, tak podle mě to byly naši potřebuje postupujou dopředu, tak opatrně na ně. Rozumím, vidíme.
nejdu tu vat na kvůli. Taky jsem si toho všimnul, bohužel. Jedou. Tak si jen, že když tak něco jiného, jestli to jde, no třeba i od těch nepřátel. Já jsem si nejhorším vezmu přímo ten kulomet, co tam leží, ten se v sobě snad nějakou munici má ještě. Tady pořád jenom další nepřátelé. Pal po nich. Nevím se, no, ale oni mi utíkají těch hrvky. To byl řek. Hodili tam smouk. Ty vole, to je buští šlápek, ty vole. Zastav se. Vrtulník letí. Spojenecký vrtulník letí. Tam to je drosal krásně. Další tam běhá. Morče, zeptej se, jak dlouho máme ještě bránit tu pozici a nevím, jak se máme postupovat dál. Morče, rozuměl jsi? Jo, tam hlavně se to už. Tak musíš odpovědět. Fotka. Tak jdeme dolů no, pojďte. Jdeme dolů jo, okej. O tom DŠKáčku se nikdo nezmiňujte radši. Protože je prokletý. Tak je prokletý. Já jsem ho umístil, vystřelilo ty vole světelnou rychlostí pryč a zabilo Morče. To se stalo. To nesmí. A fakt lootit... Já si dáme fotku tady před tím vchodem, ne? Lootit to nejde. Upásky, jo. Jo, před tím vchodem, jo. To by nevyzeralo zle, zrovna když je tam ten nápis. Okej. Okej. Tady umrtího toho spolubojovníka. No, rip. Dostaneme medaily za čest.
Abych se nedělal, kdybylo zrbal nějaký jeden z našich granátů. Ne, to zatřelo to DSKáčko. Já jsem to viděl na vlastní bulvě. Trošku stojí ti tak kokocky. Tak kam si máme stopnout? Trošku nech se Morča posune a Helix a Illy nech se posunout dopředu. Když mi uděláme fotku, doprava, ale když se přepaskovávám zásobníky, ty vole. Dopředu se posunout nemůžu, tam je joke. Tak já se nemůžu, tady je Morča. Morča, posun se doprava. Tak, no. A někdo se skrčte vpredu, ještě vedle joke'a. Je město a Morča nech se. Trošku se viac přibliž k Illymu, no. Kat. Pojď ke mně. Okay. Na severu můžete vidět pluly našeho úsilí. A na jihu je můžete slyšet. Ale se pohybuje někde, no. Ok, hotovo. Jej. Kač. Někdo se líbí se mi, že mají fakt všichni vlastní vybavení. Nice. Takže to nejde brát z nějakého důvodu, což nevím tohle proč. Někdo hodil gana, Illy. Jo. Ne, to byl jenom smoke, to byl smoke jenom. Aha, takže to nebylo Illy, to bylo někdo jiný, no mafia. To byl někdo jiný. Vlastně, kdyby to byl flashback. Ne, to já bych nekopíroval bundu tyhle s granátama.